Jaká je tvá první vzpomínka na kolo? Tak ta vzpomínka je dost bolestivá, protože jsme jeli ve dvou, bylo mi asi tři a kamarádce taky a asi jsem trochu zrychlil a kousla mě do ramene. Největší vítězství v kariéře. Toho jsem dosáhnul přesně před rokem na okolo Polska, což je závod nejvyšší kategorie a bylo to moje první profesionální vítězství. A ještě čtyři další dny jsem pak jel ve žlutém trikotu a je to asi vůbec moje nejhezčí vzpomínka zatím na kole. Čeho bys chtěl ve sportu ještě dosáhnout? Tak rád bych startoval na olympijských hrách a nejenom startoval, chtěl bych medaily a samozřejmě taky bych rád jel Tour de France a vyhrál tam etapu. Ukaž nám, jak slavíš vítězství. Jakou nejvyšší rychlostí jsi jel na kole? Nejrychleji jsem jel letos v lednu s 99,5 a hrozně mě mrzelo, že tam ta stovka nepadla. Bylo to v Dubaji. Asi tam byl hrozně prudký sjezd a plno kluků od nás jelo i 110, ale já jsem měl strach to pustit, ale pak jsem toho litoval, že jsem tu stovku nepřekonal. Jaké se ti líbí holky? Tak mně se líbí vysoké blondýny. Co by měla dokonalá partnerka umět? Tak měla by asi umět jezdit na kole, abychom mohli být aspoň chvíli spolu, protože na kole trávím většinu svého času. Jaké máš zlozvyky? Zlozvyků mám dost. Hlavně to je zapomínání různých věcí a odkládání klíčů a telefonů na naprosto nečekaných místech a pak ztrácím hroznýho času tím, že se to snažím najít zase. Jaké jídlo kuchyni máš nejraději? V tuhle chvíli mám asi nejradši japonskou kuchyni, mám hrozně rád sushi. Co bys nikdy neudělal, ani pro peníze? Tak nikdy bych nenechal vyhrát soupeře. Občas se mi stalo, že mě někdo přemlouval, že mi něco dá, když ho nechám vyhrát, ale to bych neudělal. Jaké je tvé životní heslo? Heslo, kterým se řídím na kole, je bolest je dočasná. Když to vzdáš, tak to je navždycky.